Dámy a pánové, před námi je píseň, která mluví o problémech, která doporučuje se na ně kouknout se zhora, jako byste hledali řešení v labirintu, protože takhle ho vždycky se zhora najdete mnohem jednodušíc. Když tě nechala holka, tebe nechal kluk, v pohodě, bude další, možná i lepší. Dostala si 5 ve škole. No a co? Z čeho? Prosím, zeměpis. No tak budeš doktorka, no. Tahle ta písnička je velice optimistická. Ano. A chtěla bych, aby jsme se všichni hezky bavili. Směj se! Musím bát, když máš zrovna strach. Žij si svůj život ve refrénech, já jsem v poslouchách. Já se v tvé písni nestrácím, kroky dobře znám. Mám jen svůj rock and roll a víc už nevnímám. Směj se, snad to dokážeš, měj se, smíchem ti mi dokážeš víc, než se zdá. Úsměv prosím, smíchem všechno chce pomít, nemusíš. Neříkej, že je modlé jít dobrý postupách. Žij si svůj život v refrénech, já jsem poslouchách. Já se v té písni nestrácím, kroky dobře znám. Dám jen svůj rock. See?